Já jsem u dalšího videa a dneska tu máme připravený 20 faktů o holkách. Jelikož nedávno byl ženský svátek, tak jsem si řekl, že natočím tohle video. A rovnou se upozorním. Dámy, tyhle fakty jsou o většině holek. Neříkám, že to musí být konkrétně o vás. Takže to neberte nějak osobně. Za celý život sní více než 2 kg rtěnky. Když se sejde skupina 3 a více holek, se určitě budou bavit o klucích. Můžu dělat více věcí najednou. Když se oblíkají, vždycky na sebe vemou jako první tu svrchní část oblečení, jako například triko nebo tílko. Všechno, co vám holka promine, vám určitě připomene, když si silně pohádáte. Každá holka se cítí sebevědoměji v nějaký skupině. To všichni přece známe. Žádná holka by nešla sama na záchod. Vždycky projíždí vaše sociální sítě a když uvidí, že jste lajkli fotku nějaký jiný holce, tak jste v prdeli. Mají rádi všechno maličké, protože se jim to zdá roztomilé. Když se holka pohádá se svým klukem, první co udělá, zavolá svý kamarádce, aby získala její podporu. Každá holka si myslí, že musí zhubnout. Do zrcadla se dokážou koukat třeba 100krát denně. Jiné holky hodnotí jenom podle vzhledu a vůbec nebudou v úvahu jejich intelektuální schopnost. Vždycky se kupují věci, třeba kalhoty o jeden rozměr menší, aby se měli proč snažit a měli nějaký cíl. Všechny kamarádky svého přítele berou jako konkurentky. Kamarádka vaší holky je pro vás obrovským zdrojem informací. Proto je dobré být si kamarádkou v dobrém stavu. Můžou se koupit třeba sešit a vůbec ho nepotřebujou. Jenom kvůli tomu, že je hezký obal. Holkám může stačit třeba jenom jeden banán, aby neměli pocit hladu. Když holka dlouho mlčí, se nejspíše v nejbližší době pohádáte. Líp vidějí ve tmě. Tak jo, kamarádi, to by bylo celé video. Já se chci omluvit za kvalitu obrazu a zvuku, protože teď zrovna natáčím na něco jiného než obvykle. Ale tak doufám, že vám to nevadí. Do komentářů napište, co vás pobavilo na tomhle videu, nebo co jste se odnesli. Určitě lajkujte, dělejte, koukejte se na sociální sítě a já se s váma loučím. Čus!